Dobrý podvečer, vážení přátelé. Je pondělí a já jsem tady pro vás, s vámi a moc se na vás těším. Je tady pořad Nad dopisy posluchačů. V první řadě musím hovořit o tom, co mě zahltili maily vás, kteří jste mi psali, že se nám v archivu nezobrazil celý pořad, páteční pořad s Petrem Hamplem. Už je to v pořádku. Bylo to zapříčené tím, že když se přenášel ten pořad, který byl v přímém přenosu vysílán naprosto bez problémů do archivu, tak došlo k nějakému přerušení spojení a ten pořad byl nahrán úplně v pořádku, ale nepřenesl se zkrátka do toho archivu. Mělo by to být tedy hotové. A mám tady prosbu. Bylo vás hodně, co jste mi psali, a nejenom o tomto pořadu, měli jsme nějaké problémy s archivem, ale já prosím o jednu věc. Tak teď jsem musel vypnout telefon, volal mi Okamura, má smůlu. Zavolám ho až po pořadu. Ta moje prosba, prosím vás, co se týče archivu a co se týče toho, na našich stránkách pod studiem Kladno je adresa na Martina Dukáta mailová. Je potřeba mu psát jemu. On je to odborník, který o tom ví. Já můžu jedině, protože já to nedělám, ani to neumím to dávat do toho archivu a nedělám to. Takže já musím jít a vaše dotazy nebo vaše připomínky mu tlumočit. Tak je mnohem lepší psát to přímo jemu, protože on vám odpoví fundovaně a případné problémy hned odstraní. Takže to je moje prosba k vám. Další věc, kterou jsem chtěl ještě říci a je nutné to říci, chodí mi dotazy na naše setkání rodiny a přátel příznivců Svobodného rádia 12. září od 13 hodin na Velké dobré. Prosím vás, nemusí se nikdo nikde registrovat. Nemusí se nikde nikdo hlásit. Může přijet každý, kdo má zájem a chuť. Ten oficiální program by měl začít ve 13 hodin, ale vzhledem k tomu, že mnozí z vás pojedou delší cestu, můžete přijet i dřív, já sám budu v té restauraci už tak od 11 hodin, protože si tam stejně jako mnozí z vás dám oběd, aby Soňa nemusela vařit. Takže tam se můžeme setkat a můžeme si povídat. Podle posledních informací, co se týče těch nesmyslných nařízení, jednou to povolí, pak to zase zruší. Co se týká roušek, tak tam, kde je v uzavřeném prostoru více jak 100 lidí, což předpokládáme v tom sálu, že bude více jak 100 lidí, tak jsou předepsány roušky. Pokud já to považuji za nesmysl, nicméně může se stát, že tam budou někteří šmíráci a pokud bychom to nedodržovali, tak by nás mohli udat. Víte, ono to udávání se v té České republice a vůbec v té české kotlině, ono se tomu daří po celá staletí, co si budeme povídat. Takže prosím vás, vemte si sebou ty roušky. Ovšem, v restauracích se roušky mít nemusí. A jestliže si sedneme venku pod ten stan takový, tam na tu předzahrádku, je to restaurační zařízení, tam se roušky nosit podle těch předpisů nemusí. Takže to je všechno, tyhle ty nesmyslnosti. Zatím jsem se nikde nedozvěděl, že by Al-Hamajda chtěl zase tyhle ty akce zakázat a věřím, že do toho 12., protože dneska máme 24., takže do toho 12. září se nic nezmění a my se tam opět po roce s vámi uvidíme a moc se na to těšíme. Tak to by byla tato věc, kterou jsem chtěl vyřídit. Dále, prosím vás, samozřejmě už mám zapnutý telefon studiový,
s číslem 731 720 756 můžete volat nebo psát SMSky, ovšem, co vás zajímá. Další věc, ke které bych se chtěl vyjádřit, je článek, který jsem si přečetl před nějakým dnem na Parlamentních listech, a bylo to reakce moderátora Xavera Veselého na fotografii s Tomášem Vandasem, kde opravdu na Tomáše Vandase, no, řeknu to slušně, zvracel až do aleluja. A lhal. Nejdřív tam napsal, že ho vůbec neznal, a potom v jiné části článku prohlásil, že ho dlouhodobě nesnáší, protože je to nácek a já nevím, co ještě. A za druhé, že nevěděl, že to dá na Facebook. Logiky věci vyplývá, že pokud se chce někdo s někým vyfotit, tak se s tím taky asi pochlubí. To je přece logické. Dnes v době sociálních sítí je to naprosto přirozená záležitost. Pokud by se pan Xaver Veselý s panem Vandasem nechtěl fotit, tak mu to měl říct. Jak znám Tomáše Vandase, je to velice rozumný, moudrý, chytrý chlap, tak by nenaléhal. Ale to, co se potom objevilo v těch Parlamentních listech, tak mě jenom utvrdilo v tom, že Xaver Veselý není vůbec žádný vlastenec, prosím pěkně. On udělal jednu jedinou věc. Znectil Českou televizi, která ho napadala a která vůči němu udělala svinstvo. On se bránil a bránil se velice dobře. Ale řekněte si sami pro sebe, co on udělal vlasteneckého. Ano, přijel do Příčov. Nevystupoval, setkával se s lidmi, protože ho mnoho lidí bralo jako vlastence, a dokonce se na Facebooku, na tom Facebooku, o kterém nadával, že tam pan Vanda zdal tu fotku, tak tam se udělala nějaká jeho fanklubová skupina nebo co. Já jsem kdysi na otázku, a říkal jsem to už tady v rádiu, co mám, jako jaký mám vztah k panu Xaveru Veselému, tak jsem prohlásil, že mám ambivalentní vztah. To znamená nevyhrazený. Já ho nepovažuji za vlastence a zároveň ho nepovažuji za člověka, který je protivlastenecky zaměřený. Já ho považuji za člověka, který všechno dělá kvůli jedinému zlatému teleti, kterému se klaní pro peníze. A protože dnes je stále víc a víc vlastenců, víc a víc lidí, kterým se nelíbí, co se na nás valí, to, čeho nás Evropská unie tlačí a jak s námi naše vláda manipuluje, jak nás zašlapává do země, no tak on zjistil, že to bude přinášet peníze, že mu třeba ti lidé, když se nebude vyhrazovat proti této vlastenecké scéně, takže mu mohou přispět. Aby měl na to, když jednou za rok na delší dobu jede do Las Vegas, jak jsem se dočetl, překvapení, do herny. Tak já osobně Xavera Veselého za vlastence nepovažuji. Považuji ho za toho slušnějšího moderátora, který se nebojí vzít si do svých pořadů lidi, kteří se nikam jinam nedostanou. Na druhou stranu, najděte si v archivu pořad s panem premiérem Babišem. Já souhlasím s tím, že Xaver Veselý, aby byl nestranný, že si tam veme pana Babiše. Já bych to neudělal, protože já ho nemusím. A vím, co za ním je, a vím, jakým způsobem se dostal k tomu majetku. Nicméně, měl se ptát aspoň jednou otázku, tak říkajíc na tělo. A to, jak to vlastně pan Babiš s naším národem, s naší vlastí, s naší republikou a zemí, kde jsme se narodili, stejně jako naši předci, jak to s ní vlastně myslí. A zeptal bych se ho, jak je tedy možné, že něco jiného říká do sdělovacích prostředků, aby získával preference, a něco jiného odsouhlasují jeho poslanci, europoslanci v Evropském parlamentu, kteří hlasují
vždycky proti zájmům České republiky. Aby mi vysvětlil, kdybych s ním já hovořil, tento rozpor. To se nestalo. Byl to rozhovor, který byl takový rozhovor o ničem. To si mohli bavit o počasí. Tak to je jedna věc. Dále, protože můžete volat samozřejmě, nebo telefon, nebo psát SMSky. Dále bych chtěl říct takovou zajímavou úvahu k zamyšlení, kterou nám poslal, mě osobně poslal na mail jeden náš stálý posluchač a člověk, který mi zásobuje zajímavými věcmi. Je to zamyšlení nad tím a statistika vytažená z nevím odkud. Co by se stalo, kdyby náhodou černoši ve Spojených státech, kterých tam je 13,3% z celkového počtu obyvatel, najednou zmizeli. Co by to udělalo se statistikami? Tak si to poslechněte, je to velice zajímavé. Počet lidí, chudých lidí by klesl o 34%. Počet vězňů by klesl o 37%. Počet příjemců sociální pomoci by klesl o 42%. Kdyby zmizeli náhle nějakým zázrakem černoši ze Spojených států, tak by členů různých gangů, tak by toho členstva těch gangů kleslo o 53%. Případy chlamídie, to jsou ta nakažlivá neboc, která postihuje většinou ženy, ale chytnou to od nich potom i muži, tak ty by klesla ta chlamídie počet o 54%. Bezdomovectví ve Spojených státech by kleslo o 57%. Syfilis by klesl o 58%. AIDS a HIV pozitivní počet lidí by klesl o 65%. Kapavka by klesla o 69%, uvádí se zde. Průměrný IQ Spojených států, kdyby tam nebyli černoši, by vzrostlo o 7,4 bodu, čímž by se Spojené státy umístily na třetím místě na světě spolu s Japonskem. Ale hlavně, průměrný příjem pro Američany, ty, kteří pracují, by se zvýšil o víc jako 20 tisíc dolarů ročně. To jsou peníze, které se vydávají na ty všelijaké dávky. Ale co by se stalo dále, kdyby zmizli? No, demokratická strana by přišla o celých 76% jejich hlasů. To znamená, že 76% hlasů demokratické strany, já jenom připomínám Hillary Clintonové a dementního Joe Bidena, by přišla o 76% hlasů. Ale mnozí právníci ve Spojených státech, kteří se zabývají trestným řízením, by si museli najít jinou práci, protože se zabývají jenom s trestnou činností právě této komunity. Tak už vidíme, proč na černých životech záleží, protože z toho mají peníze právníci a různí představitelé demokratické strany. A teď je tady dotaz. Dokážete si představit, já teda ne, co by se dělo, až by bylo tam těch černých víc než bílých a nejen v USA? Já si to představit, vážení přátelé, nedovedu. Takže to byla jenom taková malá zajímavost, která mi přišla dneska na mail. A další. Přišlo mi tam, prosím vás, dopis. Já ho přečtu, ten dopis, protože je to otřesný dopis. A je to od člověka, který nás poslouchá a snad i se dostaví z veliké dálky, přijede na velkou dobrou. Píše tam: dobrý den, pane Kapale. Píšu vám na mail, abych nezdržoval telefonický hovor. Nejdříve bych se chtěl omluvit za ten telefonát, to je v podstatě v pořádku a tak dále. Chtěl jsem vám totiž popsat, a právě jsem toho pána utěl, tak mi to napsal mailu, já mu za to moc děkuju. A teď poslouchejte, co mi tam napsal, co mi chtěl říct si v tom pořadu. Ovšem, on to nebyl pořad tohoto typu, to by ho nechal mluvit.
protože tady já netrvám na tom, aby se podávaly krátké informace. Ovšem, jakmile tam je host, tak na tom trvám. Takže poslouchejte, co chtěl mi říci a popsám situaci, jaká je ve vesnici, kde bydlí. Nevím o nikom, který by souznil s vašimi názory a samozřejmě i s mými na politiku, kulturu, tradice a hlavně vlastenství. U nás není s kým jít třeba na pivo. V hospodě jsem se kdysi bavil se sousedem katolíkem o papeži, když jsem se ho zeptal na jeho názor, že papež prohlásil, že bezpečnost muslimských imigrantů je víc neboli nadřazená nad bezpečností křesťanů. Já jsem mu řekl, že je to satan a antikrist. A katolík, ten, co tam s ním seděl, neinformovaný, čte jenom Blesk, tak začal řvát a nadávat. A představte si, vážení, tady pan posluchač píše, a majitel restaurace mi zakázal vstup do restaurace, která se jmenuje, tady název té restaurace je Sněmovna. Že prý se neumím chovat. Víte, píše pan posluchač, nechci si stěžovat, jen se chci s někým podělit o něčem, a to nejen to není jenom tak o něčem. Mám 66 roků a takové ty pindy, jak bylo špatně za Komančů, nebyly banány a podobně. Ale bez banánu přežijeme, ale co brambory? Podívejte se, kolik stojí, dodávám já. Myslel jsem, že horší režim než komunismus neexistuje. Ale mýlil jsem se. V rodině máme mladého vystonovaného inženýra. A když jsem se ho ptal, kdy vznikla ČSR, a zrovna to bylo stoleté výročí, tak neví. Neví začátek ani konec první světové války. A neví ani druhé světové války. Nezná naše prezidenty. Neví vůbec nic o mistru Janu Husovi. Neví, co je to rok 1620. Proboha, co je to učí, nebo spíš neučí. Ale hlavně zvedat učitelům platy. Ale má přítele. A jsou hrdí na to, že jsou buzeranti. Myslím si, že by ani nebyli, ale dneska je to in a otevřená cesta do kariéry anebo do pekla. Vážený pane kapole, nebudu zdržovat, to základní se vám napsal. Pozitivní zpráva je, že se mi ozvala jedna příznivkyně a tak bychom přijeli spolu, dokud nám to Alhamajda nezruší, píše pan Milan. Takže já jsem velice šťastný, že se někdo přihlásil, že pojede s panem Milanem z tu velkou dálku, říká je to 500 kilometrů a zároveň se těším, až si s panem Milanem o tomhle tom budu moc popovídat, protože to je smutný mail. Já to vím, já mám vnuky a vnučky také mladé, nejmladší mu je 24, nejstarší vnučce je 33 a oni o tom, všichni jsou vyštudovaní a oni o tom taky moc nevědí, protože je to zkrátka nezajímá. Já jsem se s nimi na toto téma bavil teď v sobotu a byl jsem tam u nich. A oni mi říkají, dědo, já se o politiku nezajímám, já se zajímám o to, abych si udržel práci, abych, a ten druhý zase soukromě podniká, tak abych měl kšefty a o politiku se nezajímá. A právě to je výsledek toho 30-letého vymývání mozku těch mladých. Neřekne se jim záměrně nic, na co by mohli být hrdí jako Češi. Záměrně se jim neříká o naší historii, na kterou máme právo být hrdí. Oni je nutí v podstatě, aby se klaněli jedinému zlatému těletí. A to je penězům. Vydělávat peníze. Oni jsou slušní. Pomáhají rodičům v práci, všechno, jsou výborní kluci, mám je moc rád. Ale o politiku se nezajímají. Takže já, když jsem se s nimi v sobotu bavil, tak jsem přesto jim říkal, proč je nutné, aby šli k volbám a aby volili SPD. Právě proto, aby tu jejich práci měli, aby tady žili lidé, kteří si toho mladšího budou objednávat a
a právě proto by měli volit jedinou stranu, která myslí na lidi. Takže jsem rád, že mi pan Milan napsal a budu se těšit, až se 12. září uvidím nejenom s ním, ale se všemi, kteří přijedete. A já věřím, že se nebudete bát. Měl jsem tady taky jeden takový názor, zdali není ohrožená účast kvůli tomu covidu. Já si myslím, že ne, a nevěřím tomu, protože já jsem přesvědčen o dvou věcech. Za prvé, že ten covid není lehonká chřípečka, on je to pěkný svinstvo, uměle vytvořené samozřejmě, uměle rozšířené, ale na druhé straně to není ebola z 98% smrtelná nemoc. Je to uměle ten strach vyvoláván právě proto, aby se zabránilo podobným akcím, jako máme my toho 12. září na Velké dobré. A tak jsem přesvědčen, že vás přijede co nejvíc a na všechny se těším a budu se snažit, protože bych rád, aby tam nebyly tentokrát dlouhé projevy, jenom takové krátké pozdravení, představení se, a rád bych, aby jste se vy mohli s našimi hosty pobavit, zkrátka, abyste mohli ty lidi poznat osobně. On, když stojí za mikrofonem a má nějaký projev, tak to je něco jiného, než když si s ním potom povídáte někde u stolu. Takže proto bych rád, abyste přijeli v co nejvyšším počtu, protože ti naši hosti si to zaslouží. Tak. A teďka jsem nestačil vzít telefon, tak se omlouvám a zavolejte znova. Já jsem totiž to nějak špatně zatáhnul, takže zavolejte. Ví, co jste teď volal? Nebo paní, já to vemu. Tak. Jo, a ještě k tomu. Ve čtvrtek tady bude ve studiu Beta u mě Tomáš Vandas, kde se o tom článku bude povídat. Budu si s ním o tom povídat. A jenom připomínám. Tak teď si jenom ten telefon. Dobré odpoledne, slyšíme se. Ano, dobré odpoledne, tady Bohdan ze Slezska. Já jsem vás chtěl strašně pochválit za perfektní analýzu Xavera Veselého. To jste mi úplně řekl, já jsem ho taky poslouchal. Jako to někdy tak, jako jsem ho dělal, ale on pod Prahově furt by nikdy nic neřekl dobrého proti na SPD. Všechno tak spíš na toho Klause to tlačí. Ano, tak to a to jsem vás chtěl ještě předtím, než jste to řekl, jsem vás chtěl říkat, že to předčas jsem řekl, že tomu Xaverovi nevěříte. A já jsem říkal, tak není tak špech, ho jsem tak dále poslouchal. On se však ještě se vyvrbí, ale fakt se vyvrbil a to bylo úplně trapné, úplně ze sebe udělal jako úplně plovečka se sebe udělal. Tak vám to řeknu po našemu tu jako ze Slezka. Jasně. Na řeči tak jsem rád, že jsem vám se dovolal, bo pár SMSek mi nedošlo na ně. Tak teďka, a chtěl jsem se jako zeptat, jestli dorazí pan Koller. A nebo bude teďka někde ve rádiu a jestli by dorazil pan Koller, na dobrou. Pan Koller bude v rádiu příští týden v úterý. Dneska jsem se s ním dohodl. Takže a bude pěkně ostrý zase. Jo, tak to je paráda. Já jsem ho pozval na Velkou dobrou. A on mi řekl, že uvidí, že nerad nikam jezdí, ale že uvidí. Takže já ho pozvu ještě jednou. Řekněte, že celé Slezsko mu leží u nohu. Dobře. a hlavně ten, tak jako úplně ho všude, kde můžu, ho poslouchám tak, jak vás. No a teďka mám právě přestávku v práci, tak musím končit, bo zase mi to jede, takže to se teďka dovolalo, takže je to moc poledí. Všechno nejlepší a dneska se trekl úplně na jedničku. Dobře, jo, díky moc. Naschledanou. Tak já bych ještě dodal k tomu telefonátu, co podal pán, že to vystihne přesně, protože mám informace, které jsem dostal dneska, že pan Xaver Veselý podporuje Václava Klause mladšího a Trikoloru a to vypovídá o všem, protože já nepovažuji Trikoloru ani Václava Klause mladšího za vlastence. A dneska jsem se bavil s panem Martinem Kollerem a on mi tkal na srdce, abych neustále opakoval do éteru rozdíl mezi SPD, vlasteneckou SPD a Trikolorou. Tak velmi stručně.
SPD je dlouhou dobu pro vyhlášení nebo pro přijetí zákona o referendu. Václav Klaus a Trikolora je proti. SPD podporuje maximální přímou volbu nejenom prezidenta, ale i hejtmanů a starostů. Já souhlasím, Václav Klaus je proti tomu a dokonce prohlásil, že kdyby přišel do sněmovny návrh na novelu z ústavního zákona, kde by se rušila přímá volba prezidenta, takže on by okamžitě byl proto zrušení přímé volby prezidenta. SPD se snaží neustále tlačit na sněmovnu, aby se zvyšovala minimální mzda a minimální důchody. Václav Klaus to zásadně odmítá a tvrdí, že minimální mzda je nesmyslná a ničí konkurenci a obchod, volnou ruku trhu. SPD je pro vystoupení z naprosto nefunkční a fašizující se Evropské unie. Václav Klaus prohlásil mladší, že by bylo, ale i starší to řekl, že by bylo dětinské vystupovat z Evropské unie, protože by nám to uškodilo. Je to lež. SPD varuje a je proti přijetí eura. Václav Klaus je pro přijetí eura. SPD je pro odvolatelnost politiků. Václav Klaus je zásadně proti tomu, aby lidé mohli odvolávat politiky. Takže dále. SPD je proto a bojuje za to, aby byly zvýšeny důchody na 14, minimálně 14 tisíc, ty nejnižší důchody, a zároveň horuje dlouhou dobu, že se nemá zvyšovat nespravedlivě o procenta, ale o částku. Protože ty procenta nahrávají těm bohatým důchodcům a v podstatě šikanují ty důchodce, co mají nízké důchody. Takže zatímco, když se bude zvyšovat, teďka si vymyslím 1%, takže při průměrném důchodu dneska asi 12 tisíc, to je 120 korun, ale kdo má 40 tisíc, no tak má 400. A to jsou ty rozdíly. Tak proto SPD je pro zvyšování důchodů o částku všem stejnou. Samozřejmě ty rozdíly důchodu tam budou, to proti tomu nikdo nemá nic, protože tam je zásluhovost. Václav Klaus je proti jakémukoliv zvyšování důchodu. Kromě inflace, to je ze zákona. To jsou ty rozdíly mezi základní a zásadní rozdíly mezi SPD a Trikolorou. Nevím, SPD, několikrát to řekl Tomio Okamura, kdyby bylo přijato obecné referendum a kdyby se hlasovalo, zdali zůstat v NATO nebo ne, takže SPD by hlasovalo ne, to znamená pro vystoupení z NATO. Václav Klaus tvrdí, že díky NATO, poslouchejte dobře, díky NATO tady bylo 70 let klid v Evropě. On nezneví, co udělalo NATO v Jugoslávii. On neví, kde se zúčastnilo NATO bojových jednotek. To je také ten rozdíl. Václav Klaus a mladší a Trikolora je zásadně pro naši účast v jednotkách NATO. Takže to jenom říkám, abych znova zopakoval ty rozdíly. Trikolora a Václav Klaus nejsou vlastenci. Tak a teď jdu na vaše SMS-kové dotazy. Tak, už to tady mám otevřené. Dobrý večer do studia i všem posluchačům. Mám dotaz. Jaký máte názor na předvolební kampaň Babiše a ČSSD na přilepšení důchodu o 5 nebo 6 tisíc? Už to tato vláda s těmi dluhy opravdu přehání. A druhý dotaz, jaký názor máte na častější spekulace z KLDR o Kimovi? Poslední měsíce se rojí články a spekulace o jeho zdraví a nástupu jeho sestry.
Jak může v současné době situace v KLDR zamíchat globálním dění? Neměl byste někoho, s kým byste tuto situaci mohl v nějakém pořadu rozebrat? Děkuji, posluchač Michal z Moravy. Tak k těm dotazům. První dotaz. Já samozřejmě jako důchodce bych byl pokrytec, kdybych řekl, že jsem proti tomu, aby se důchodcům přidali jakékoliv peníze. Protože ty důchody nejsou zase až tak vysoké, jako v ostatních státech Evropské unie. Přičemž ceny máme mnohdy i vyšší. Na druhou stranu, vzhledem k tomu, jak je zadlužen nejenom náš rozpočet 500 milionem, ale co podepsal Andrej Babiš v Evropské unii za neskutečný dluh, aby se právě důchody a mzdy v Řecku, v Itálii, v Portugalsku, Španělsku mohly zachovat na jejich výši, tak my to budeme platit, který máme třetinové mzdy a mít jak čtvrtinové důchody. Takže samozřejmě je to kupování si opět hlasy důchodců. A právě důchodci jsou ti, kteří v podstatě dělají Andreji Babišovi ty velké preference. Já jsem někde četl, že důchodců už máme 3,5 milionu. A jestliže, řekněme, polovina z nich půjde k volbám a bude volit Babiše, no tak je to 1,7 milionu hlasů. No, kde je najde? A jestli zadluží republiku o nějakou milion, miliardu víc nebo míň, to už je mu jedno. Potom, že to bude pro naše děti, vnuky, pravnuky mnohem horší, tomu je taky jedno. Takže je to jenom populistický slib. Ale kontroval mu pan Petr Fiala, prosím, z ODS, předseda ODS, který řekl, že jestliže Babiš může zadlužovat tu republiku 5 nebo 6 tisíci, takže on bude požadovat, aby každý občan České republiky dostal milion. Teď už prej je to jedno. Tak to už je, pokud to nemyslel jako ironii, tak to je opravdu nadsázka. Tak, telefonát. Dobrý večer. Dobrý večer. Dobrý večer, pane Kachale. Povídejte, paní Jano, povídejte. No, chci jenom říct k tomu panu posluchači, který jak si se nelíbí, že by důchody se měly navyšovat, tak mu chci vysvětlit, že z ekonomického hlediska, jestliže si vezme stát dluh, tak ten dluh především zaplatí důchodci, především, protože oni mají zdroj pouze té renty a ve svých nákupech, v lécích, v potravinách zaplatí šílený peníze. Oni se bez toho totiž neobejdou. A jaksi bylo by velmi neslušné, kdyby se udělal dluh a všichni dostali nějaký peníze, podniky, podnikatelé a důchodci by nedostali nic, no tak kde to jsme? Tady je potřeba přemýšlet prostě způsobem, že když si někdo bere dluh na stát, tak si to bere i na ty důchodce a že je potřeba dát i něco těm důchodcům, protože se zvedla strašně moc velká inflace. Jabka stojí tolik peněz, že já jsem si je letos ještě nekoupila. A když jdu nakupovat a přemýšlím, jestli si mám koupit meruňky, jabka nebo švestky nebo něco jiného, no tak já teda nevím, ale to snad není žádný přepich, aby si člověk mohl koupit jabko nebo meruňku. Ale paní Jano, vy jste špatně rozuměla. Ona není proti tomu, pan posluchač, co psal tu ten dotaz, tak nebyl proti tomu, aby se zvyšovaly důchody. On se ptal, jak to vidím, to, co Babiš teďka chtěl slíbit. A je to populismus. Nic jiného to není. Kupuje si hlasy důchodců. Jo, a to je pravda. Ale no tak to
třeba dá se to takhle nahlížet, ale ve skutečnosti, jestliže přidává kde komu, abych vynechat důchodce a dát jim jenom tu částku asi 840 korun, tak to je velice málo na tu inflaci, která teď naskočila. A bude ještě přiznali, horší ta inflace. No. Oni přiznali inflaci 3,1, ale co to si můžu znásobit 4 a dojdu na jiné číslo, protože oni nepřiznají teda jako skutečnou inflaci. My to vidíme to na cenách. Jako, ano, přesně. Tak jestli ten pan posluchač to tak nemyslel. Nemyslel. On myslel to, že si takhle kupuje důchodce. Ano, to je, víte, pane Kapele, to je takové, já bych řekla, že jsou to blbý keci, protože ať přidá komukoliv, tak si kupoval podnikatele, kupoval si korporace, jo, kupuje si, já nevím, když někomu přidá. Když jsou peníze, zadlužuje se stát, tak se má přidat všem a ne jenom někomu. Asi takhle, protože my se na tom budeme podílet všichni, na tom splácení a nejvíc to odnesou právě důchodci. Tak to je všechno, co jsem chtěla říct. Děkuji vám za prostor. Naschledanou. Naschledanou. Já se nemyslím, že by to zaplatili především důchodci. Já se domnívám, že ten náš dluh budou platit především naše děti a vnuci, a toť všichni, ať už budou v důchodu nebo nebudou, protože ten dluh je tak ohromný, že jsem přesvědčen, že se stejně nikdy nebude splácet a že se bude strašně dlouho platit jenom úroky z úroků a ty banky, které nám ten dluh půjčí, tak budou vydělávat právě na tom. Takhle je založený Mezinárodní měnový fond. On ví, že se ty velké dluhy nesplatí. Ale taková Brazílie už 40 let platí úroky z úroků, aniž by se o 1 peso snížil základní částka úvěru. A 40 let tam všichni lidé platí. Právě proto je to takhle udělané, aby ty velké dluhy se nikdy nesplatily, ale zase desetiletí se budou platit úroky z úroků a v podstatě ten Mezinárodní měnový fond má od těch států pravidelně zajištěný příjem po desetiletí. A když to spočítáte, tak zjistíte, že za těch 40 let ta Brazílie konkrétně už ten dluh původní by zaplatila 3x. Ale tím, že platí jenom ty úroky, aniž by... A to je přesně systém exekucí. Přesně tak. Proto chtějí SPD změnit, aby se nejdříve platila ta jistina, to znamená ten dluh, a teprve potom ty dlužníci, aby platili nějaké ty další poplatky. A úroky by tam neměly být. Pokud by se splácelo, tak by neměly být úroky. Protože díky tím úrokům, kdo se dostane do té dluhové pasti, tak nemá šanci. Ono to je udělané tak, aby neměl šanci se z té dluhové pasti dostat. Stejně jako státy. Takže já si myslím, že ten dluh, ty úroky neustále, to budou platit všichni. A co se týče, ještě mám jeden takový názor. Já se nedávno četl, že samoživitelka, kterou díky koronaviru nemohla chodit do práce a dostala tak málo, že neměla ani na nájem, natož na jídlo, že si musela půjčovat peníze. Já se domnívám, že hůř než důchodci jsou na tom dneska rodiče s dětmi. Pokud nejsou ti rodiče starší a podnikatelé, pokud jsou to mladí lidé, kteří mají zaměstnání, tak jsou na tom mnohdy a mnohdy mnohem hůř než důchodci. Protože oni totiž nemají jistotu stálého zaměstnání. A ty děti chtějí jíst a oblékat se pořád. Ty důchodci to mají zajištěné, sice nízký, ale mají to pravidelně. A dostávají to. Takže já jsem přesvědčen o tom, že rodiny s dětmi jsou na tom mnohem a mnohem hůř než důchodci. Oni taky, my důchodci, už toho tolik nesníme. To už z toho nepotřebujeme tolik oblékání. Když si koupíme boty, tak mě vydržejí, já nevím, 10 let. Dětem musíte kupovat několika boty do roka.
rodiče s dětmi jsou na tom podle mého názoru finančně hůř než duch. Tak a teďka jdu na tu SMSku. Tak ještě mám telefon, nevím, jestli je to s paní Jana znova. Dobrý večer, slyšíme se? Jo, dobrý večer, není. Slyšíte mě dobře, volám z auta? Zatím vás slyšíme, ano. Jo, tak jo, ráda, tady Michal Střebíče. Já vás zdravím, pane Kapale, já bych chtěl ještě, vy jste předtím mluvil o tom školství, tak bych chtěl jenom upozornit na takovou věc. Určitě jste si všimli, že už je to probíhá několik roků, taková akce, že se neustále řve, že se učitelům musí zvyšovat platy, říká to každá strana, je to strašně líbivá věc. Jo, určitě jste to všichni zaregistrovali. Yeah. Jde o to, že vlastně, podle mého názoru, jo, teď říkám svůj názor, já si myslím, že tady tohle, tenhle nátlak na to zvyšování učitelů, ale dělání z nich nějaké prostě pomalu polobohy, jo, že jim musíme zvyšovat peníze prostě neustále, že jsou vlastně chudáci, jak se obětují pro naši společnost, tak vlastně podle mého názoru je to takové kupování si jejich lojality do budoucna. Jo. A dospěje to vlastně tam, kde to dospělo v Americe, když školství, de facto veškeré velké univerzity, jsou ovládány vlastně tady tou demokratickou stranou, tady těmadle liberálama. A podle toho to tam taky vypadá. Za jakýkoliv názor, byť je to třeba vědecky ověřený, kdy tam třeba vyhodili profesora za to, že řekl, že jsou dvě pohlaví. Jo, a takhle se tam jede politická agenda. Já se teda domnívám, říkám, je to můj názor, že prostě tímhle si kupují do budoucna loajalitu tady těma řečma a tím zvyšováním penězí prostě a tady tomu tlaku a dělání z těch učitelů pomalu nějaké polobohy. Přitom, když se nad tím zamyslím, tak vlastně to školství se neuvěřitelným způsobem zhoršilo. Sám jste to popisoval vlastně se svými vnuky. Já to vnímám, nedávno jsem mluvil s absolventem elektroprůmyslovky a on nevěděl, co to je kondenzátor, jak funguje. Říkal, to snad ani není možné, já nemám elektro a vím to, jo, s obyčejným gymnáziem, jo. A už jsem teda taky starší, maturoval jsem v půlce 90. let, jo. A teďka jde o to, že to školství se zhoršuje vlastně, ty děcka se hůř učí, neumí se učit, málo vědí. De facto ti učitelé, když se podívám na pracovní dobu učitele, tak je to třeba 6 hodin denně, jako průměrně, někteří mají i míň, někteří víc, jo, ale většinou je to třeba 6, což je podprůměr obyčejných lidí, jako, kteří pracují, jdeme tomu 40 hodin týdně, plus učitele mají neustále prázdniny, nějaké volna, vím těch prázdnin, co si budeme povídat, se zase nepředřou, jo, a tady je prostě nátlak a navíc dneska ty učitele fungují tak, že oni mají připravené nějaké prezentace, už ani v podstatě nějak nepřednáší, tak jak my jsme byli jako zvyklí. Oni tam pustí PowerPointu prezentaci, kterou neustále omílají, prostě vždycky to zapnou, nakecají tam něco nesmysly, dneska si z toho udělají, to oni jim tu prezentaci dá, tak takhle asi třeba, jako dobře, je to nějaké zjednodušení, ale zase, těch učitelé předvádějí čím dál tím méně výkonu. A my je máme neustále platit. Já říkám, já si myslím, že to je prostě kupování lojality a vidíme, kam školství dospělo v Americe. Takže to je můj názor k tomu školství. Dobře, kdyby tady byli nějací učitelé, tak by s tím určitě nesouhlasili. No tak to je mi jasné. Ale faktem je, a to je neoddiskutovatelný fakt, že úroveň našeho školství za těch 30 let rapidně klesla a znalosti těch dětí na všech stupních od základní školy prvního stupně až po univerzity jsou stále nižší a nižší. Je to tak? Ano, je to tak a jak říkal třeba, a zase nacházím paralelu s Amerikou, jak říkal pan Kolel v jednom z pořadů, že vlastně i studenti americké historie neznali pořádně, nebo americké vysoké školy neznali historii vlastního státu, jo? A to je přesně ono, ta úroveň všude tady, takhle klesá. Jo? Ano, a já si právě myslím, že tam se zavádí politická agenda. Já jsem předloni opravoval bakalářskou práci jedné holuce z rodiny, jako dělala zdravotní sestru. A ta bakalářská práce, ona teda chtěla pravopis nechybí, ale já jsem jim skoro musel celou předělat, protože to byla úroveň. A ona už jako byla schválená, jo, tou vedoucí té práce. A to byla úroveň jak referát, co jsme psali na střední škole, na gymnáziu prostě, jo, to neuvěřitelné. A byla to Univerzita Palackého v Olomouci, no, katastrofa prostě, jo.
Takže asi tak, no. Takže trošku pozor na to, co se s těma učitelema dělá, jak se glorifikuje. Ono to může být to kupování té lojality, které se nám hrubě věstí potom. I tak se to dá vrát. Ano, máte pravdu. Že to kupování té lojality, to je to samé, co dělá Babiš z důchodce, si je kupuje, ano. Tak tady se kupují učitele. Je to tak? Přesně tak. Takže jo. Pane kapelé, nebudu dál zdržovat, máte určitě hodně témat, přeju pěkný večer a mějte se krásně. Taky, naschledanou. Tak já se vrátím k tomu. Dobrý večer do studia i všem posluchačům. Mám dotaz, jaký máte názor na předvolební kampaň Babiše a ČSSD, to jsme říkali. A druhá otázka, jaký mám názor na spekulace z KLDR o Kimovi. Poslední měsíce se rojí články a spekulace o jeho zdraví a nástupu jeho sestry, jak může v současné době situace v KLDR zamíchat globálním děním. Neměl byste někoho, s kým byste tuto situaci mohl v nějakém pořadu rozebrat? Děkuji, posluchač Michal z Moravy. Pane Michale, samozřejmě, že to můžu rozebrat a chystám se nejenom o tom, ale vůbec o té geopolitice zase pozvat do rádia politologa Oskara Krejčího, který se k tomu už vyjadřoval. Co se týče mého názoru na Kima, tak kdybych měl věřit už těm informacím, tak severokorejský Kim by už byl 2 roky po smrti. Protože z toho už se píše 2 roky, že je v kómatu a že nevychází a nevím co ještě. Já se domnívám, že to je mnohem prostší. On se totiž o sebe šíleně bojí a protože i na Severní Koreji je koronavirus, ne že není, ale je, tak on radši nikam nechodí, aby se náhodou nenakazil. Faktem je, že se stále více dere do politického, řekl bych, čela toho státu jeho sestra. Ona je taky, řekl bych, mnohem chytřejší a diplomatičtější. Zkrátka, já jsem přesvědčen o tom, že Kim je živý, ale že se potřebuje s někým o tu svoji absolutní moc podělit a komu jinému věřit než sestře. A jinak, kdyby byl mrtvý nebo v kómatu, jakou by to mělo na geopolitiku změnu? Vůbec žádnou. Protože by okamžitě, kdyby se to stalo, tak by se do čela dostala jeho sestra a věřte tomu, že by vedla tu politiku naprosto stejně, jako to dělá Kim. A protože Severokorejci jsou zvyklí od dob Kim Il-sena zbošťovat svého vůdce, tak jak zbošťovali Kim Il-sena, jeho syna, tak teďka i dalšího Kima, tak by stejně zboštili i tu jeho sestru, kdyby se s ním něco stalo. Ale protože mu je asi 36 nebo 38 let, tak já nepředpokládám, že by byl zdravotně na tom nějak špatně. Spíš se bojí toho covidu a stáhnul se z té veřejnosti a bude nastrkovat, riskovat tu svoji sestru. To si myslím, ale můžeme se o tom popovídat s politologem Oskarem Krejčím. Tento týden mám naplněný, ale příští týden se s ním můžu domluvit a můžeme ten pořad udělat. Není nic vyloučit. Tak teď mám další telefon. Dobré odpoledne, nebo dobrý podvečer, už musím říct. Dobrý podvečer, tady Miroslav ze Znojma. Prosím vás, pane Kapal, mám takovou dotaz na vás. Já nevím, jestli jste o tom mluvil, já jsem přišel k telefonu až teď. Nicméně, kratičká otázečka. Zachytil jsem, že jedna poslankyně SPD podala návrh na znovu obnovení poplatků za rychlé zprácení dluhů. Jestli k tomu máte nějakou informaci a případně jestli můžete něco k tomu vysvětlit, jestli je to možné. Ve středu tady bude od 20 hodin Tomio Okamura a budu se ho na to ptát. Já jsem to zachytil, tak nevím, jestli je to pravda, nebo
Já jsem to taky prostě zachytil, ale v té sněmovně jsem nebyl, ani jsem to nějak nezjišťoval, právě protože ve středu jsem domluven s Tomiem, že tady vystoupí, tak se ho na to chci zeptat, abychom to nějak nesprostředkovávali, tak se ho zeptám přímo, jak to je. Taky by mě to zajímalo. Nebudu vás zdržovat, mějte se pěkně, pěkný den. Ano, naschle. Naschlenou. Tak, vezmeme další dotaz. Jenom co se mi to tady otevře. Aha, tak to je zase tenhle ten tady. Tak teďka je další telefon, já jsem to tady nemohl. Ten dotaz je další, takovému telefonu nejdřív. Dobrý podvečer, nebo dobrý večer. Dobrý večer, tady paní Irena vás pozdravuje, paní volička SPD. Ať si zvyšujou důchody a dají peníze, ale lidé běžte volit SPD, protože to je prostě jenom takové z Aspen institutu dávané Maláčovou peníze a potom budeme mít oprátku. No a mám pro vás špatnou zprávu. Ten pán, víte, co jste říkal, že v Misku ho neobsloužili nebo za Fritkem? No. Tak tady se vzkazuju mu, že tady se stalo neštěstí, možná, že se to aj dozvěděl. To samé, co se děje v Německu, teď před chvilkou jsem měla sdělené to. Víte, co myslím? Nevím. Nechci to říkat, nebo já jsem říkala vašemu Dukátovi v sobotu, že prostě mám všecko zabanované. Hlídají pravdu mě, protože mluvím pravdu tak, jak Jan Hus, Jan Žižka, a za pravdu se zamyká, zavírá, banuje. Takže já jsem prostě tady takhle ničená. Jestli mi rozumíte, co myslím. Že pravda se řekne, tak takhle jsem dopadla. A jinak víte, co myslím, já to nechci říkat. Víte, to nejhorší, co se může stát, tak se tady stalo. Hruza a možná, že to nepřežije. Já nevím, o co se jedná, takže těžko se no, k tomu vyjádřím. No, to nejhorší, co se může stát, no, nesmíte nosit sebou. Nůž nesmíte nosit, tak si to domyslete, co myslím. Už to chápete, co se tu stalo. To samé, co se děje v Německu. Ano, jasně. A v jiných státech takové ty přepadávání a tak. Tak se to dneska stalo tady. Mám to z dobrých zdrojů, takže vám to sděluju, že aj tomu pánovi sděluju, že ho neobsluhujou a teď ho odkopli a teďkom tady bylo prostě takovéhle přepadení. A já vám k tomu řeknu, paní Jirenko, že tady mám fotku z Teplic, kde byl dlouholetým primátorem pan Kubera, a je tam fotka, je tam razítko, v tom razítku je taková kniha, nad tím je půl měsíc, Islámské centrum Teplice, a je tam napsáno po boku Muslimská obec v Teplicích. Je to potom anglicky Islamic Foundation Teplice a pod tím je česky napsáno Soukromý pozemek, vstup zakázán, bez povolení. A je to prosím přehrazená veřejná ulice. To samé jak v Brně, že? Takže se nesmí chodit tak, prej v Brně. Ano, a že tam je tolik mešit a školky ano, a takové ano. věci. Představte si to, umíte si to, pane Kapale, vlastní lidi, já to řeknu zprostě, vlastní lidi normálně na svůj stát serou. No. Na sebe vlastních bílých lidí úplně se ničit nechají a ještě vyhodí z restaurace člověka, který je pro vlast. A teď se tu stalo smrtelné neštěstí, které bylo úmyslně se tu, no, tamto. Protože to je strašné, co se tu děje. Umlčuje se pravda, lže se lidem, bere se kampaň tady slibování 5 nebo 6 tisíc. Vemte lidi důchody o toho, ale běžte volit svoje životy. Protože toto volíte, to je oprátka, to je chyták, toto ty důchody. A takhle člověk mluví pravdu. Já se divím, že s váma mluvím, nebo mě aj normálně tenkrát vyplý taky. To je hnus, takhle pravda se nesmí říkat a oni jsou koupeni týma aristokratama Sorosem a jsou v Aspen institutu a jdou vlastní lidi. Vlastní člověk je ke své vlastní škodě, dívejte se. Vlastní lidé nás jdou ničit. Ale tady, paní Jirenko, to taky bylo, a nejenom u nás v České kotlině, vždycky. Vždycky v každém národě se najdou kolaboranti a zrádci. No pro peníze, oni se prostě berou, jak jste říkal, to zlaté tele a berou si zlaté peníze, ale oni budou taky zlikvidováni. No přesně oni tak. Oni to převezmou, my odejdem a oni půjdou za nama.
Oni si to neumí uvědomit. Jedině, že by šli do těch svojich daňových rájí, kde si schovávají peníze, kde nemusí platit nic, tak tam už uteču, jak to bude to nejhorší. Tak, paní Jirenko, máte pravdu, no, musíme skončit, protože už jdeme o 8. No, jdete se napít, že jo, tak vám přeju zdravíčko a děkuju. Smutné je mi to s tím zprávám, že tady se stalo to neštěstí. To je nepříjemné. Zkuste to najít, to bude určitě tam vypsané. Tak já si to najdu. Děkuju. Naschledanou. Naschle. Tak, vážení přátelé, já opravdu se půjdu teď napít, protože už máme 20. hodinu a potom budeme pokračovat. Takže si teďka dáme čtvrt hodinky písní. Hodinky se budu těšit opět naslyšenou. Je po přestávce, já jsem se napil, už jsem to potřeboval a já jsem tady zpátky a hned jdu na další SMSku. Píše mi tady pro paní Janu, která volala SMSku, tak jestli paní Jana poslouchá, tak paní Jano z Nejtku, je to pro vás. Paní Jano, promiňte, ale myslím, že jste že jste úplně mimo. Uživejte si důchodu, protože tak, jak se máte vy dnes, se já mít nebudu. A to celý život makám. Od 17 nemám děti, takže mám nejvyšší daně. A co mě čeká? Radši nemyslet, píše Monika. Já se domnívám, že ten COVID uměle vyvolaný, takže byl jenom spouštěcím mechanismem k té rozpoutání světové ekonomické krize, kterou ekonomové očekávali. A domnívám se, že to, co nás postihlo v roce 2009 a 10, tak byla jenom selanka proti tomu, co už teď začínáme zažívat my. Paní Jana mluvila třeba o jablkách. Je to úplně neuvěřitelné, kolik to stojí všechno a bude to ještě horší. Nedávno mi volal do nějakého pořadu náš posluchač Mirek z Freiburgu, který v Německu, kterému řekl jeho šéf hotelu, že čeká, že bude v Evropě hlad. A já se domnívám, že to tak bude. A navíc, že ty ceny polezou tak nahoru, že opravdu se budeme mít hůř a hůř. A jakmile vyhrožují, že nebude na důchody, tak furt se o tom baví a mluví politici, tak já jsem přesvědčený o tom, že se ten důchodový fond, jak se už rozkradl, takže se nebude naplňovat a že to bude jenom horší a horší. Taky se toho bojí. Tak, další SMS-ku vemu. Dobrý večer. Co říkáte na vypuštění 750 milionů geneticky upravených komárů na Floridě, kteří údajně mají vyhubit komáry přenašeče infekčních nemocí? Takové experimenty považují za vysoce rizikové a také nebezpečí, kdy pomocí obdobně modifikovaných komárů chce zejména Bill Gates provádět vakcinaci. Stejně lze provádět ovšem i likvidaci populace. Bčkové filmy o mutantech a podobně nebo o biologické genocidě se začínají měnit v realitu. Shodneme se, píše Jirka z Pardubic. Víte, když jsem si přečetl tu informaci o vypuštění těch 750 milionů geneticky upravených komárů, kteří mají sežrat ty obyčejné komáry, které přenáší třeba malárie a další nemoce, tak jsem si jenom říkal, aby se to zase někam nezvrtlo a aby tyhle ty komáři nezačaly žrát lidi, a to takže velmi. Takže ano, já se obávám, že Bill Gates je přesně nasměrován k tomu, k té zlaté miliardě a tím, jak vyřvává o té povinné světové vakcinaci proti covidu, takže dokonce jsem četl takovou, že s tím sleduje teda ten plán právě snížení populace. A někde jsem četl, že počítá s tím, že po té vakcinaci se sníží počet obyvatel na země kouli o miliardu. Já osobně bych se nenechal tou vakcínou očkovat nikdy. Nejenom proti tomu koronaviru, tedy tomu covidu, ale ani proti chřipce.
protože já nevěřím, že, a už jsem o tom mluvil několikrát, že to má nějaký účinek. No a co se týče toho povinného očkování, kdyby tam nebyl vedlejší úmysl u takového člověka, který je součástí nového světového řádu a má to na starosti snížení počtu obyvatel, tak proč by do toho strkal tolik peněz? Já osobně se domnívám, že ty modifikovaní nebo komáři, že to je další zkouška, jak zlikvidovat velkou část lidstva. Teď mám telefonát. Dobrý večer, slyšíme se. Dobrý večer, pane Kapale, u telefonu Mirek Suchopár, zdravím vás. Teď jsem o vás mluvil, Mirku. Děkuju moc, děkuju úctivě. Takhle, vy jste tam zmiňoval tu trikoloru. Vážení posluchači, ruce pryč od této partaje. To si nakonec můžete dohledat na archivu Prima televize. Teď tam byl, myslím, začátkem měsíce, tam byl senior Klaus a přesně on tam jasně hovořil o tom zrušit prostě zaručenou mzdu, tak jako jestli tuto tu partaj bychom měli volit, tak to teda ani náhodou. To je sebevražda, to nejde. Ano, oni chtějí zrušit minimální mzdu? Ano, přesně. Ano, ano, ano. A další věci. Já jsem hovořil ale o tom teďka, že jste tam dostal informaci, že se čeká ten váš šéf, že čeká hladomor v Evropě. No je to takhle, je to daný tím, že oni mají obrovský obavy o to, aspoň tak jsem to pochopil, tak jsem tomu rozuměl, že pokud by selhali ty tradiční dodavatele, jako je Španělsko, Portugalsko, Itálie, takže prostě opravdu bude obrovský problém. Protože ty státy jsou podle nich ve velice špatným stavu ekonomicky. Ano, jsou před krachem. Tak to je jedna věc. A druhá věc, dneska de facto, nebo teď během té krize se to všechno táhlo kamionama, protože letecká doprava byla omezená. Tím pádem se to všechno prodražuje a prodlažovalo. A ještě do toho, co jsem tak dneska poslouchal, tady místní regionální rádio, dobře, je to sice jenom regionální rádio, ale dobře, budíš, tak do konce roku se očekává, že by tady mohlo být 9 milionů nezaměstnaných. A jako oni tam dokonce i přiznali, že by to mohlo nebo že by to mělo postihnout i střední třídu. Takže se teda ocitnou bez práce lidi ne vlastní vinou. Prostě kteří přijdou do práci ne, že by nechtěli makat, ale prostě ten dopad, vy to říkáte pořád, ta krize prostě to bude taková mela. A myslím si, že nekouká z toho nic dobrýho, opravdu ne. To je to hodně špatný. Je to hodně špatný, ano. To už jsem říkal minule, opravdu máme problémy se zásobováním masem. Ten sortiment, který chci, prostě nejsou. Já jsem chtěl po tom řezníkovi hovězí líčka, nemám. Chtěl jsem po něm maso, když to řeknu, po našem na španěláky, nemám. A šel jsem dál a dál a zase nemám. A on to zdůvodňoval tím, že to je dovoz. A to, co je z místní produkce, tak je tak drahý, že si to prostě nemůžu dovolit objednat, protože je to na polopenze a nemám tolika peněz na tu polopenzi, aby to těm lidem mohl dát. Takže je to takový kruh. Takhle možná je to nějaký částečný výpadek, ale těžko povědět. No. Víte, domnívám, že to není částečný výpadek, že to je právě díky tomu koronaviru a proto byl rozšířený. A já jsem se teď nedávno dozvěděl, že mají i další velké problémy, i další vývozy zemědělských produktů a masa, to jsou Poláci. Dokonce jsem se dočetl, že Poláci jsou ekonomicky na tom tak špatně, že jsou před krachem ekonomickým. Takže hodně Poláci, kteří vyvážejí taky maso a všechno možné, takže to ten COVID zastaví. A tím pádem bude obrovský nedostatek masa, a nejenom masa, ale i potravin. No, tak to je teda zajímavý. To slyším, tu informaci mám teda prvně, ale pravda je ta, to můžu potvrdit, že opravdu Němci teď se hodně baví o tom, že fofrem musí předělat svoji potravinářskou politiku, aby teda byli aspoň částečně, řekněme, soběstační, nebo jak to nazvat, těžko povědět, no. Nevím, jak to dopadne. A ještě, jestli můžu takovou poznámku, já jsem ještě viděl vystoupení mladýho Klause. De facto říkal to, co otec, ale vedle něj seděl po levé straně pan Gerloch
a po levý, po jeho pravici seděl Vlastimil Tlustý. A když si teď trochu vzpomenu, tak myslím, že to bylo v průběhu závěru loňského roku a na začátku loňského roku, tak byl v rozhlase u Barbery Tachecí, byl tam Igor Němec, byl tam Ivan Lange na rozhovoru a ještě tam byl jeden z těch bývalých, co byli ve vládě v těch 90. letech. A já si tak říkám, jestli zase náhodou se ta stará garda nesnaží protlačit do popředí. A to snaží, jako velice špatný. Snaží, pane Mirku, protože se podívejme, jak zase začal být aktický a aktivní a hekticky aktivní pan Payne. Ano. Léta jsme o něm neslyšeli a teďka už zase leze nahoru. Nejenom to pan Tlustý, jak jste říkal, další Pithard a tyhle ty opravdu ta parta těch politických dinosaurů přes Starlej, tak teď se začíná aktivovat. No a já se domnívám, že celá ten projekt Trikolora je účelově zřízený tak, jak byla zřízená účelově ODSka. Říkám, no určitě, tam to není samo o sobě. To není samo o sobě, žrouven. Ano. A já se dokonce domnívám, jestli ta Trikolora by není takový odrazový můstek na to, aby pan Václav Klaus mladší kandidoval na prezidenta. Já se nedomnívám, že by kandidoval starší Václav Klaus, protože to už by mu bylo skoro 80, ale obávám se na mladého Klause. A říkám si, potěž pánbů tuhle republiku, pokud by se tím prezidentem stal. No tak já si myslím, že pokud takhle, já spolíhám na inteligenci českých lidí a myslím si, že by to neprošlo tohleto snad. No já doufám, že taky ne. Tak uvidíme. Tak to bylo jenom tohleto. Pane Kapale, děkuju mnohokrát, přeju vám příjemný a pohodový večer, všem posluchačům Svobodného rádia taky, mějte se moc krásně a vy znáte můj názor na vaše rádio, na vás. To jasně, jasně. Mějte se hezky, naschledanou a děkuju moc. Naschledanou. Tak já se podívám na další SMSku, tak tomu dalším, tady ty dlouhé SMSky, to je vždycky problematické. Tak, další SMSku. Dobrý večer, pane Kapale. Ledeč nad Sázovou, nová kebabárna, prý už třetí, tragédie. Takové krásné městečko. Martin z Prahy. Máte pravdu, pane Martine, já jsem v Ledeči nad Sázovou několikrát byl. Byl jsem tam už za mladá, protože jsme tam měli atletické závody, co by dorostenci. A dokonce jsme tam měli nějaké krajské nebo republikové přebory, já už teď nevím. Byl jsem tam týden a bylo to opravdu krásné a malebné městečko. A teď už jsem tam posledních 10 let asi nebyl, ale bylo to krásné městečko. A jak vidíme, tak ty muslimské předvoje, takový průzkum obchodem, u nás pokračuje šíleným tempem. A já se divím, že někdo, protože oni tady nemá zatím třeba v té Ledči nebo v tom Ledči nad Sázavou nevlastní nemovitosti, tak někdo jim to musí buď prodat nebo pronajmout. A já se divím českým lidem, že to těm muslimům prodávají. Copak oni nevědí, co jsou zač? Ale řeknu ještě jednu věc. Já jsem se bavil s jedním podnikatelem, který vydělával na ubytovnách. A já jsem se ho ptal, nebo abych byl úplně přesný, neptal jsem se ho já, ale ptala se ho Soňa, jak by se zachoval, kdyby se dostali jako návrh nebo nabídku, že do těch svých ubytoven za pěkné peníze v euro ubytuje migranty. A ten podnikatel prohlásil, jaký problém, když budou platit, tak ubytuju i migranty. A to je to neštěstí. Za 30 jirášových stříbrných zaprodají tuhle zemi. A takových lidí je hodně. A to je to neštěstí. Děláme si to sami. Kdyby to bylo v normální zemi, za normální okolnosti, ne v této době, která je šílená, tak ty lidé, když by viděli tohle nebezpečí, tak by se tomu bránili. Bránili by se tak, že by jim to nepronajali. A
A když by neměli pronajmuté obchody s těma kebabárnama, tak by se mohli stavět na hlavu. Nebo nedělali by to. Ale protože dneska se klaní tomu zlatému taleti, tomu molochu, penězům, tak jim to klidně pronajmou. Jim úplně jedno, že nás potom za chvilku totálně převálcujou. A já z toho mám strach. Je to v lidech. A jak vidíte, tak i v takovém krásném menším městečku mají 3 kebabárny. A podívejme se, kdo tam chodí. My, starší, pochybuju. Já jsem v kebabárně v životě nebyl. Ani bych tam nešel. Ale chodí tam mladí, těm je to jedno. Protože ti vůbec nepřemýšlí, proč tady jsou, z jakého důvodu tady jsou. A ani nevědí, že 10% z toho, co tam utratí, tak jde muslimskému bratrstvu. A ten, jak známo, tento bratrstvo, i když je to tajné, zakázané, v Egyptě sídlí, tak financovalo Islámský stát. A islámští džihadisti řezali hlavy křesťanům. Další telefonát vemu. Dobrý večer. Dobrý večer, Radek Brno. Já jsem se chtěl zeptat jednu věc. Vy jste v nějakým minulým pořadě mluvil o roku 1933, který vám připadá identický s rokem 2020. A vlastně já jsem přišel na takovou jednu zajímavost, že první koncentrační tábor v Německu byl založený v roce 1933 a vlastně koronavirová krize je de facto digitální vlastně koncentrační tábor, který vlastně má každý doma. Jo? Nemůžou se lidi potkávat, nemůžou chodit do školy, mají omezený přístup k informacím a tak dále. Takže to jsem vám chtěl říct. A pak je tady ještě jedna souvislost. V roce 1920 byla uvedena hra RUR o jaksi robotech a současná společnost je na hranici vstupu do technokracie. To znamená doby, kdy budou roboti ovládat lidi. Ano, přichystají umělou inteligenci, ano. Ano, tak jsem se chtěl zeptat na váš názor, jestli ta spojitost s tím rokem 33 byla stejná nebo podobná v tom duchu, jak jsem vám to teďka řekl, nebo jste to myslel jinak? Myslel jsem to naprosto stejně, protože se dostávali k moci nacisti a okamžitě začali zakládat koncentrační tábory. Stejně tak, to se děje dnes, jakým způsobem jsou dehonestováni a mnohdy i fyzicky napadáni lidé, kteří mají odlišný názor než od toho správného, tehdy nacistického, dneska liberálního, tak jsou taky napadáni. A přesně ten příměr jste řekl dobře. Tehdy se dělali koncentrační tábory, dneska se ty koncentrační tábory v podstatě zavádějí tak, že jsou ti lidé doma zavíraní. Místo koncentračních táborů jsou domácí vězení. Máme výhodu oproti tomu roku 33 a to jsou sociální sítě internet. Záleží na tom, jak dlouho to ještě nechají, protože třeba v Severní Koreji ten internet tak Kimův režim kontroluje, že tam není možné se domluvit jinak, než když se bude oslavovat režim stávající. A tohleto se o tomhletom volá paní Jourová, po tomhletom volal už předtím předchůdce Ursuly von der Leyen Juncker, Jean-Claude Juncker a to je plná kontrola a cenzura internetu. Takže zatím ještě máme oproti 33. roku tu výhodu těch informací přes internet. Jakmile to voraubujou, tak na tom budeme stejně. A největší tragédie je, že ještě mnoho lidí tomu tleská, že to je dobře, že se ten internet musí kontrolovat. Takže je to tak. No, bohužel, ale ta vlastně internetová síť jaksi je jakoby umělý virtuální svět, kam to směřuje. To znamená, ono je to de facto falešná
falešný nástroj na komunikaci. Jo? Ten, ta komunikace by měla probíhat úplně jinak, jiným způsobem, protože tohle směřuje lidi právě do těch digitálních koncentračních táborů. Jo? To znamená, paradoxně, jako by tu výhodu, o které vy mluvíte, tak ona není. Protože ti lidi si myslí, že jak si pouští ten kohoutek a on je v něm plyn, že jo, ale on je tam ten internet, takže to je to též, jo. Ne, ne, kdyby tomu bylo tak, jak říkáte, tak bychom nemohli vysílat. Jo, protože no. My tady vysíláme pravdu díky internetu. To samé, veškeré informace se můžete dostat na zahraniční, zatím ještě na zahraniční alternativní internetové weby a můžete se dostávat přes YouTube, se zatím můžete dostávat a získávat informace to, co se děje venku. To dřív ti lidé neměli. Jo? A tohle to nám umožňuje právě ten internet, protože jak my bychom viděli, co se děje třeba, já nevím, v hlavní třídě na Hollywoodu, v Los Angeles tedy a tam vůbec, kde tam je plno bezdomovců. Jinak bez internetu bychom neviděli, co se děje v Paříži, v Německu, všude jinde ve světě, ve Spojených státech. Toto všechno je internet. A nepléct si to s těmi diskuzními fóry to, těch mladých, to je virtuální svět. Ale tady tyhle lidi, kteří tam podávají ty informace, co se děje u nich doma, z celého světa. To je informační médium, které nám rozšiřuje ty obzory. A až nám tohle zakážou, tak nebudeme mít nic, protože v novinách se to nepíše, v televizi vám to neřeknou. Takhle to já myslím, víte? Ano, ano, to máte pravdu, že oni ty věci mají opravdu dvě mince, ale když se podíváte, kdo stojí za těma společnostma, jako Facebook, Amazon a tady tyhle ty společnosti, tak to jsou všechno společnosti, které jsou produktem toho systému, který jaksi má, jak vy říkáte, to zlatý prase a vlastně jde zatím. Jo? To znamená, je to přesně ta materialistická společnost, která nemá za cíl službu technologií pro člověka, ale proti člověku. Když se podíváte, co dělají řadě lidem, že jo? Ať to byl pan Hampl nebo jiní, kteří mažou videa, tak už dneska se vlastně ty videa cenzurují a upravují se ty informace tak, aby některý tam nebyli. Takže ano, ono, to je začátek procesu. To je začátek procesu. Já tomu říkám oslepení internetu. Ano, ale to přijde. To je jakoby další fáze toho koncentračního tábora. Jo? To znamená, napřed vás tam zaženu a až budete na tom závislej, tak určitý fázi vám ho vypnu. A nebo se tam budou posílat záměrně fejkové, jak se to dneska říká, já říkám falešné, nebo lživé zprávy a informace. Jo? Přesně tak, i to jako je ten způsob. No, jo, to je způsob manipulace s lidmi, je to tak? Ano, zatím to ještě jde, zatím tam ještě tu pravdu najdete na tom, zatím. Jak to dlouho bude trvat, to uvidíme. No a konec konců vy mluvíte i v těch pořadech o tom přepisování dějin, že jo? A to už je názorný příklad toho, že se to děje a ten proces jaksi zasáhne i do té digitální sféry, že jo? To je otázka jenom času. A je to otázka, jestli vůbec lidé, víte těch lidí, kteří oni se snaží za prvé zotročit a za druhý zničit, tak je pořád většina. Samozřejmě oni mají ozbrojené složky, policii, vojáky. Ale to jsou taky jenom lidi. A teď se jenom říkám, jestli ty lidé, kteří jsou určeni k likvidaci, ať už teda fyzicky úplně, anebo totálně zadupání do prachu a zahnání někam domů bez možnosti pohybu a informací a všeho, jestli si to pořád jen nechají líbit. A nebo jestli se konečně zvednou a začnou něco dělat. Jenomže to je velmi, velmi dvousečná zbraň. Kdyby se ti lidé zvedli, velká část, ale nikoliv většina, tak velká část by to mohla odníst životem. A tak proto to je systém koncentračních táborů. Kdyby se ti vězni, kteří byli určení k zabití, zbouřili, tak je všechny nestačí postřílet. Protože jich tam bylo tolik, že by je nestačili postřílet. Ale právě ten přirozený základní instinkt přežít jim k tomuto bránil. V tomto bránil. To je přesně proč lidé se snaží radši utáhnout si
utáhnout si kohoutky, nebo já bych to řekl opasky. Opasky, ne? A snažit se vydržet to nějak a doufat, že bude líp, ono nebude líp. A já se obávám, že když prozřou ty lidi, takže už by mohlo být pozdě. A proto tady je Svobodný rádio, abychom otevírali lidem oči. Jo, s tím souhlasím. A na závěr bych tomu asi dodal to, že každý vlastně tu svobodu má v sobě. A když si to uvědomí, tak ho nemusí hledat venku. To též platí o lásce a v momentě, kdy ti lidi pochopí, že to všechno, co chtějí a co se jim líbí, když budou podporovat a budou tomu věnovat ten zájem a tu pozornost, tak se přesně posouvají v těch svých rozhodnutích k tomu, že vlastně nebudou věnovat pozornost věcem, který vlastně škodí lidem nebo škodí jim a tím pádem to vlastně zanikne. Že jo? Takže ono jakoby filozoficky určitě má vlastně ta cesta toho, že ti lidi v určitý chvíli, když se ta situace začne zhoršovat, tak začnou hledat ty správné cesty, jiný názory a vy jste jedni z těch kanálů, který vlastně pomáhají tady jaksi v té osvětě a jaksi tomu, aby se ti lidi dokázali v tom orientovat. No. Tak děkuju za názor. Mějte se hezky, díky. Přeju pěkný večer, naschledanou. Taky naschledanou. Já bych ještě dodal, že mnohdy slyšíme takové názory, už by měli ty blaničtí rytíři z té hory vyjít a pomoct to zemi české, když je jí opravdu nejhůř. Ale já říkám, blaničtí rytíři jsme my v té hoře, žádní nejsou. Těmi rytíři jsme my všichni. A my všichni bychom měli vyjít. My všichni bychom měli zvednout své mysli, především své mysle a trošičku začít něco proti tomu, kam nás chtějí zavést dělat. Já jsem třeba s hrůzou četl případ, kdy si nějaká lékárenská firma udělala vnitřní předpis, aniž by to bylo vyhlášeno státem, že všichni, kdo přijdou do té jejich lékárny, musí mít roušku. To bylo v době, kdy ještě ty roušky byly už zrušeny a už bylo povoleno chodit i do všech obchodů a veřejných prostor bez roušek. A přišla tam paní, která neměla roušku a chtěla lék na předpis. A nějaký ten s podivným jménem, neznícím česky, jí to odmítl dát, až si jeme roušku. A došlo to tak daleko, že se s ním pohádala, on jí to nedal, jo, že si nevzala tu roušku, i když měl před sebou plexisklo. A já jsem s hrůzou zjistil, jak to ovčáctví, ten ovčí syndrom, jak je v těch lidech zakotven. 95% těch diskutujících, bylo jich tam strašně přes 260, já jsem četl asi 30, 40, tak všichni nadávali té paní, že si tu roušku měla vzít. Já jsem se divil. Za prvé, člověk má dělat jenom to, co je zákonem nařízeno. Nějaké nařízení, nějaké firmy nejsou pro veřejnost platné. Jestli jim nařídila těm lékárníkům nosit roušky, ať si je nosej, ale nemají žádné právo to vyžadovat na těch návštěvnicích té lékárny. A oni si to moc dobře ten řetězec uvědomil, protože tam se vyjádřili, že sice to mají nějaký vnitřní předpis, ale že ten lék na ten recept ten lékárník měl vydat. A ty ovce, ta většina těch ovcí nadávala té paní, která se vzepřela nějakému nařízení nějaké firmy. Já jsem si říkal, co ty lidé, co tam psali a nadávali téhle té ženské, statečné ženské, která řekla, proč já bych měl mít roušku v lékárně, když mi to nikdo nenařizuje zákonem nebo vyhláškou státní. A oni na ně nedávali. Já jsem říkal, kdybyste přišli do firmy a ta firma by měla vnitřní předpis, v duchu jsem si říkal, všem, co jí nadávali té paní, že tam můžete chodit jenom nahatý, tak se vy idioti slíknete do naha a půjdete tam jenom proto, že se vám to nějaký prodavač řekne. To je ten ovčí syndrom v těch lidech. Ženské, která dodrží zákon a řekne, já nejsem povinna mít tu roušku, taky tam znectili natolik, že ona to raději z toho Facebooku stáhla, to video. Ona si to natáčela na video. Já jsem tam z těch, co jsem čet,
tak jsem tam našel jeden jediný příspěvek nějakého pisatele, který dával té paní za pravdu. Jo? A ty ostatní, no to bylo něco neštěstí, to bylo neštěstí, to bylo něco hrozného. Chápete, o co jde? Nějaká firma si udělá nějaké předpisy a já jí budu muset poslouchat. To je nesmysl. Teďka, když vyhlásil, oni v tom mají teda maglajs pěknej, kdyby už bylo po desáté, tak bych řekl, že v tom mají bordel. Jednou se smějí nosit noušky, pak zase nesmějí, pak když se lidi rozčilovali, tak se Babiš leknul a zrušil to, jo, a hodil to zase na toho epidemiologa Maďara. Přitom ten Maďar nám, já jsem to četl dneska, že dělal jenom to, co mu nařídil. Jo, to je celý Babiš, když se něco nepovede, tak to na někoho hodí, než aby řekl, já jsem pitomý, já se splet. Ale v té době to ještě nebylo. A ti lidé, ty ovce, pitomí ovce, tyhle ty ženský nadávali, no, až i zprostě. A to je o tom, s tím ovčím syndromem, ti mocní, ti manipulátoři, ti globalisté, tak s tím počítají. Počítají s tím, že lidé nejsou hrdí, stateční, že jsou to poserové, skopí uši a poslechnou příkaz kdejakého idiota. Já se jí vůbec nedivím, té paní, že to stáhla, protože to za to nestálo. Jasně to vypovídá o morální úrovni českého národa. My jsme totiž ve svém podstatě, většina z nás, jsme ovce, naučené poslouchat a nepřemýšlet. Nemáme hrdost, nemáme v sobě lidskost a hlavně nemáme odvahu to prosazovat. Já, kdybych tam do té lékárny musel, tak si tu roušku taky nevemu. Dneska už musím, protože se od 1. září, dneska ještě ne, máme 24., ale od 1. září už musíme mít zase vládním nařízením roušky ve veřejných vnitřních veřejných prostorech. To je vládní nařízení. Je to nařízení blbé, nemá to vůbec žádný smysl podle mého názoru, je to jenom na to, aby ukázali, že mají moc nás tady ovládat. Nicméně je to rozkaz, teda, nebo nařízení vlády, kterou jsme si sami zvolili. Ale u toho, co tam dělal ten prodavač v té lékárně, tak jsem byl, říkám, zaražen těmi reakcemi špatnými. Tak jdeme dál. Pavel Hamous od Kladna. Dobrý večer, pane Kapale. Poprosil bych posluchače Svobodného rádia, aby nevěřili Aeronetu. Je to obyčejný hnojomet. Co pak někdy na Aeronetu někdy řekli pravdu? Víte, pane Pavle Hamousi od Kladna, pan VK je velice chytrý a já jsem přesvědčen, že na tom pracuje celý tým. On tam řekne 20-30% pravdy a zbytek manipulační lži a jenom těžko člověku, který si neumí analyzovat, tak je poznat, kdy lže a kdy mluví pravdu. Kdy manipuluje a kdy řekne jenom pravdu. Je to popsáno v tomto. Tohle je popsáno v psychologických knihách, jak se nejlépe ovládají lidi. Když jim zpočátku řeknete kousek pravdy a oni vám uvěří, protože to pravda je. A to dá se to ověřit. A protože mu začnete věřit, tak on začne manipulovat a vy mu věříte i tu manipulaci. Osobně já Aeronetu nevěřím a mě osobně mrzí, že jsem s ním takovou dobu s tím člověkem dělal pořady. Popravdě řečeno, já jsem vždycky na konci jeho monologu se snažil ty věci dávat na pravou míru. Ale neměli jsme ho takového člověka vůbec u nás mít. Tak mám telefon. Dobrý večer, Pepo. Dobrý večer, vážený pane Kapale. Zdravím posluchače Svobodného rádia, Pepa ze severu. Dneska zase krásně výživnej pořad, jak s Xaverem a tak dále, i teď s těma rouškama. Jsem rád, že minulý týden jsme měli obavy, že na srazu budeme v náhubcích a týden nám uběhl a zase jsme bez náhubků, takže zaplať pánbu za to.
ale chci dát do souvislosti posluchačům právě to Bělorusko, teď co se děje, jo. Protože jak asi dopadneme my příští rok, nebo za rok do parlamentních voleb, když jsme ještě schopni financovat rozklad Běloruska ještě za naší podpory, z našich peněz. Jo, takže jak jsme tady asi zaplacení my, a teď chci říct posluchačům, že uvědomte si třeba, že by vyhráli ty Piráti, jo. Tak co nás asi bude čekat jako za budoucnost. Jo, zrušej tady všecko, vyhoděj nás z baráku, proto si držej ty exekutory, nechtěj tam podpořit zákon SPD na zrušení exekutorů, protože oni pak naběhnou, protože lidi přijdou o práci, tam jak bylo zmíněno, přestanou tím pádem mít na hypotéky a na tyhle ty věci. No a v Polze jsou právě ty exekutoři, kteří hned naběhnou, vás vyhodějí a dají tam migranty. Dají tam migranty a je nebude zajímat, že vy tady budete pod mostem, dopadnete jak v tom Hollywoodu, jo, teď co se děje. Jo. Takže opravdu je důležité si uvědomit prostě a bojovat. I když mě tady, jak volal pán, tak mě už tady vyhodili před 3 rokama, jo, pomalu z každý hospody. Oni teď ty hospody zavřeli, pozavírali a zůstala tady jedna malinká hospůdka, no ale zrušili i restaurace a jediný, co tady funguje, je kebab. No. Na náměstí a pizzerie. Takže ty lidi jsou i nuceni prostě si tam chodit pro tohle jídlo, protože tady jsou zavřený veškerý restaurace v okolí. Jo, nejbližší je snad 6 kilometrů odsaď. A to je spíš přes obědy, takže ty lidi tadyhle z okolí, prostě z těch vesniček, protože to je jsou roztáhlý domečky po kopcích, no tak holt jezdí tadyhle na náměstí, že jo, nejblíž prostě, protože nic jiného tady prostě není. Takže je to fakt šílený a chci prostě lidi podpořit a opravdu uvědomit si, že tohle budou jedny z našich opravdu posledních voleb. Svobodných, jo, protože pak nastoupí Jourová a její banda pirátská a propojená. No tak Jourová je, ano, ale ona to je jedna banda. No ono to je všechno propojený, no, říkám, ono to je všechno propojený. To je jedna banda, ano. A je to tak. A chci hlavně vyzvihnout Svobodný rádio, poděkovat za zase skvělej pořad a už se nám to blíží 12. Blíží. Tak. Uvidíme se, já se na to těším. A věřím, že nám to do té doby Hamajda nezakáže. No nevypadá to už. Ne, už to nevypadá. Tak jo. Tepo, mějte se moc hezky. Mějte se moc hezky a přeju hodně zdravíčka, pane kapele. Já vám taky a budu se těšit na 12. Jo a ještě, jestli můžu teda na rychlovku, tak paní Janě musím opravdu taky oponovat, protože a souhlasím s vámi, že opravdu rodiče, že já mám 4 děti, takže vím, co to je, jo, vůbec. Ano. My nemáme vůbec šanci nikam nějaký dovolený a tohle ani vůbec plánovat, jo, protože všichni rostou, jak říkáte, 3x do roka boty a tak dále a těm starším lidem, jak jste to řekl sám, když si koupí boty, tak mu to vydrží 5 let třeba. No, jistě, přesně tak, ano. A tak dále. To je stará známá pravda. Přesně tak, jak jste říkal. Tak děkuju moc a držím palce všem vlastencům. A lidem dobré vůle. A lidem dobré vůle. A držme spolu. Tak. Tak jo. Pepo, mějte se, díky. Taky, naschledanou. Naschle. Tak a já jdu na další otázku. Dobrý večer. Včera jsem byla v obchodním centru a všimla jsem si, že tam už v některých prodejnách s oděvy byly místo bílých figurin už jen samé černé. Takže nás asi pomalu připravují na příprav na příchod inženýru z Afriky. S pozdravem, Eva. Paní Evo, já jsem teda ještě viděl, když jsme byli naposledy v obchodním centru nějakém, tak jsem ještě viděl tu bílé figuriny, ale máte pravdu, je čím dál tím víc jich tam je černých. A je to vidět i, když dávají třeba nějaké reklamy u nějakého sportovního přenosu, nebo občas, když mám puštěnou televizi, tak úplně zírám, jak velké procento černých je v reklamách určených pro
náš stát a my, jak známo, jsme geneticky bílí. Takže ano, je to příprava na ty inženýry a gynekology. No a dobrá zpráva je, že v pátek, myslím, že to bylo, že ten Afričan, co znásilnil tu holku, tak u toho odvolacího soudu mu zvedli ten trest vězení aspoň na 4 roky. Protože za znásilnění a zranění a loupežnou přepadení v podstatě 2 roky byl výsměch. Ony ty 4 roky jsou málo, ale aspoň ty 4 roky. A já jsem zvědav, jak dlouho tam přežije v tom vězení. Tak další telefonát, dobrý večer. Dobrý večer, můžu mluvit? Můžete hovořit, ano, já poslouchám. Dobře, tady je Miloš. Já jsem se chtěl připojit k těm rouškám. Mně se před 10 dny stalo, že v Tachově jsem šel do lékárny, stál jsem ve frontě a byl jsem jediný, kdo neměl roušku, ale ten pán držel hubu aspoň. A ostatní stáli venku, jo. Fronta stála zkrátka za dveřma. Jenom 2. Nic víc. Ano, tak to si můžou nařídit, ale nemají právo nařizovat, abyste měli roušku, protože to nebylo nařízený vládou. Jasně, taky ten paní z neřek, jo. Ano. Ale před tím walkinkem měl 60-centimetrový stolek. Aby lidi nebyli až u walkinka. Ano. To jsem překvapený celkem, musím říct. Takže mějte se hezky. Díky moc. Pořád. Jsem poprvně tam v tom pořadě a naschledanou. Naschledanou. Tak je, ano, to je správný, protože to nad tím nebylo to nařízené, tak proč bych to dělal? A nařízení nějaké firmy pro mě není, jako pro občana státu, který si říká právní, tak nějaké nařízení firmy pro mě není závazné. Dobrý den, další SMS-ka, pane Kapale, je prosím časový harmonogram nebo program letošnímu setkání rodinného svobodného rádia? Mohl byste případně více prozradit k tomuto setkání? Moc děkuji, s pozdravem Marek. Pane Marku, letos plánujeme to setkání tak, že ti naši hosté by měli mít jenom zdravice bez projevů. Protože já se domnívám, že ty projevy znáte, nebo ty jejich myšlenky z našich pořadů, které tady pravidelně máme, a že se s nimi radši budete bavit. Takže ve 13 hodin se to uvítá, představíme ty hosty, každý bude mít jenom krátkou zdravici a pak se to uvolní tak, aby se každý mohl bavit s našimi hosty a vzájemně, protože se domnívám, že právě kvůli tomu povídání si s těmi našimi hosty, ke kterým se jinak příliš často nedostanete, tak že to je ten důvod, který byste jako brali nejvíc. Takže v loni, protože to bylo před rokem naposledy, začátkem října, na jaře se nám to nepodařilo, jsme nesměli, tak tam ty projevy některé byly zbytečně dlouhé a v podstatě to trvalo od těch 1 až do asi 3 hodin nebo 3:15 a já to považuji za zbytečně dlouhé. Takže jenom ty lidé pozdraví a pak se rozmístí do toho prostoru nebo ven a budou si s vámi povídat. Stejně tak, jako my ze Svobodného rádia si s váma budeme povídat. Já to považuji za lepší řešení než nějaké projevy. Tak, vážení přátelé, já jsem tady měl ještě jeden telefonát, já se omlouvám, protože jsem ho nevzal, když jsem hovořil, ale už máme po 9. hodině, tak jestli ten posluchač, který volal, tak chce něco říct, tak ať zavolá, protože jinak já to budu muset už ukončit, abych nezdržoval další pořady Svobodného rádia. Tak, protože nikdo nevolá, takže tento pořad, vážení přátelé, končí. Já vám děkuju za pozornost a jenom připomínám, že zítra od 19 hodin se tady, tak už to tady je ten telefon, tak já ho ještě vemu. Zítra od 19 hodin tady bude Stanislav Novotný, předseda Asociace nezávislých médií a určitě si budeme povídat i o problémech, které jsou okolo Běloruska a vůbec všechno, co nás zajímá. Tak,
Teď ten telefon. Dobrý večer. Dobrý večer. Tady posluchačka Věra. Zdravím vás, pane Kapal, velice. Zdravím všechny posluchače. Já jsem se krátce chtěla jenom přidat to problematice lékárny, léky a tak. Já jsem zrovna dneska, mě kamarádka říkala, že ona nemůže chodit, takže jí normálně jako pečovatelka vyzvedla léky, ale naúčtovali jenom za normášku 180 korun mimochodem. Byť měli v ceníku 120, takže odmítla, zaplatila 120 a od té doby se s ní pečovatelská služba vůbec nebaví, ani se k ním nedovolá dokonce, nechtějí prostě vůbec přijít jako nic, dělají rouky. A jen tak mimochodem, když jsem to takhle řekla před tom, tady chodí vlastně zdravotníci před prostě sestřičákem, já mu říkám, tak říkal, no jo, ale to je teďka už taky možný jinak, víte, už pro nějakému pacientovi, nějaká, já nevím, ta společnost, lékárenka, takže využil ten elektronický recept, jenom mu tam jakoby poslal a oni mu ten lék zadarmo přivezli, představ. Tak jo. To jenom tak, jo, ale jednomu člověku, že jo. A jenom když se to zase bude pak, jakoby, oni to teď budou zase vychvalovat, že jo, jak je to skvělý, že to třeba i takhle může fungovat, no ale ono to bude mít zase jenom tu odvrácenou stranu, kterou pak bude, že se to takhle nechají posílat i zdraví lidi, nebo teda zdraví v uvozovkách. Omlouvám se, že rozlišu, jasně, lék potřebuje nemocný, jo, to se omlouvám. Ale já jsem to brala takhle jako mezi chronickýma nemocnýma a třeba úrazáře, že jo, takhle se myslá to. Jistě, mezi chodícíma pacientama a nechodícíma pacientama. Jo, takhle, ano, takhle jsem myslela to rozdělení, jo. Ono to vyznělo blbě, to se omlouvám, jo, ale to je pravda. No, ale že prostě zase budou, tak jestli nás nechtějí zase jako přelanařit na to, že si to budeme všechno jenom elektronicky a oni nám to jakoby přivezou domů a zase se to bude vychvalovat, jak je to skvělý. No, ale potom co spoplatněj určitě, ne? No a pak tak. To samozřejmě zase všichni, jo, perfektně zaplatíme a nejspíš tím ještě, že se furt uvězňujeme doma, no, což je, to ty, co nemají nohy, to znají, no, ale že bohužel se i ta mladá generace, která by se nemusela uvězňovat doma, tak se doma uvězňuje a to teda úplně, já jsem viděla, já jenom krátce svýho bratra, který mu je 25, on bydlí v Praze. Já jsem ho prostě chtěla někam, prostě pojď se mnou, prostě něco do cukrany, to je jedno, že jo, fuk, jako, někam ven prostě. Normálně ten sedí, přijde z práce, jediný, co jí je z těch McDonaldů, si koupí takové papírovičky s těma kravinama, pardon, a pak prostě sedá u počítače, kde je opravdu v tom pokoji, je zavřený prostě co den za dnem. Tak mi řekl, já jsem mu říkal, hele, pojď prostě, a já vždyť takhle ten životní styl, to prostě na to jednou fakt budeš, dojedeš na to v podstatě. A on mi řekl, to už je pozdě, já už jsem závislý. No, ano. 25, on už je závislý tak, že z toho pokoje v podstatě nevíde, kdyby šel, já nevím, na pivo, nebo to je prostě někam. On nevylezl, nevytáhl paty, zpátky v McDonaldu si koupit tamto, doma to sníst a sedět do počítače. A ta mladá generace to dělá úplně dobrovolně v podstatě. Ano, oni se dobrovolně separují, ano, proto je taky hodně lidí single, protože oni ani nemůžou, a teďka nemyslím jenom kluky, ale i holky, protože oni zkrátka nemají šanci se někde seznámit, protože přijdou z práce, jak si říkáte, zalezou a jsou doma. Paní Jero, budeme muset končit, už přitahujeme. Díky za informaci, ale je to tragické, no. Je to tragické, no, je to tragické pro vůbec civilizaci. Ano. Teď za chvíli nebudeme rozmnožovat, takovouhle, tohle pozapomenou. Teď oni vlastně nesnaží v podstatě, že jo, to prostě, oni, no ono je to pravda, že mladá generace, že? No, právě. Tak, jako. Ano, ale nejenom u nás, to je všude v Evropě, že ta porodnost klesá a má velkou rychlostí. Tak jo, díky moc. Pane Kamal, děkuji moc krát, zdravím vás a jenom jsem vám chtěla říct, posledně jste říkal, že jste měl dovolenou, tak jestli by to šlo, já bych vám ji přála. Chtěla říct posledně, ale nevím, jak to udělat, no, ale tak přemýšlejte nad tím, jestli byste si to přesně jenom nemohl. Takhle, když bych si vzal dovolenou, tak bych nemohl vysílat a ono to je. Ono to je v podstatě velmi těžké, protože naši posluchači jsou zvyklí na to za ta léta, že tady mají pořád zajímavé hosty a furt se něco děje a to by jim scházelo. To za prvé a za druhé, já zase na ty dovolené už jsem ve věku, když se po těch dovolených tak neklepu jako dřív. No, tak vám hlavně přeju zdraví. To, já to je potřebný, ano, to zdraví. To se nedá ani koupit, ani ukrást. Ano. Takže
to máme z hůry, doufejme. Tak jo. Díky moc. Paní Věro, tak dobrou noc. Nashledanou, dobrou noc. Tak vážení přátelé, a to bylo dneska opravdu všechno. A já se s vámi hloučím a zítra od 19 hodin pan Stanislav Novotný. Dáme si tam nohavicu a já předám vysílání dalšímu studiu Svobodného rádia. Dobrou noc.